Dobrý den. Vítejte u instruktážního videa, které popisuje tvorbu dokumentů v informačním systému stavebního řízení pomocí připravených šablon. Dokumenty si jednoduše zobrazíte z hlavní obrazovky po kliknutí na záložku Dokumenty v hlavním menu na levé straně obrazovky. Na levé straně obrazovky vidíte přehled všech dokumentů, se kterými pracujete. Nad tímto přehledem je tlačítko Nový dokument. Po kliknutí se zobrazí okno na pravé straně obrazovky, do kterého můžete začít vyplňovat údaje k novému dokumentu. Nejprve vyplníte základní informace o dokumentu. Zadáte jeho název, vyberete, zda se jedná například o vyjádření, rozhodnutí a další. Protože vytváříte dokument vlastní, vyberete u jeho původu vlastní. Ostatní údaje se budou doplňovat automaticky. Budete-li mít vše potřebné vyplněno, v pravém horním rohu kliknete na tlačítko Uložit. Takto vytvořený dokument se uloží do takzvaných rozpracovaných dokumentů a můžete s ním dále pracovat. Abyste mohli vytvořit dokument pomocí šablon, nemusíte nic stahovat do svého počítače nebo si otevírat jiný program. Jednoduše kliknete na záložku Hlavní dokument a zmáčknete tlačítko Přidat hlavní dokument. Otevře se nové okno, v kterém vyplníte název dokumentu a doplníte jeho podrobnější popis. Pro výběr a použití šablony máte automaticky zaškrtnuté políčko Strukturovaný obsah. Následně vyberete šablonu. Pro účely tohoto videa vybereme například šablonu Rozhodnutí. Opět se otevře nové okno určené k editaci dokumentu. První strana slouží k vyplnění základních informací. Některé údaje generuje systém automaticky, ale zároveň máte možnost doplnit další informace. Do kolonek můžete vyplnit věc a přidat datum, kdy byl dokument vytvořen. V levém dolním rohu okna je tlačítko Uložit, kterým si můžete dokument postupně ukládat, obdobně jako například při práci ve Wordu. K tvorbě samotného textu výroku slouží záložka Rozhodnutí. Při kliknutí na tuto záložku se vám zobrazí textový editor, do kterého lze napsat obsah rozhodnutí. Ten můžete jednoduše editovat, můžete označit část tučným písmem, případně jej podtrhnout. I zde můžete svoji práci uložit kliknutím na tlačítko Uložit. Po dokončení výroku rozhodnutí pokračujete na záložku Odůvodnění a následně na Poučení. Tvorba textu v těchto dvou záložkách je totožná jako u rozhodnutí. Máte-li text dokončený, kliknete zde na tlačítko Potvrdit. Tím se vám dokument finálně uloží a zobrazí se vám opět obrazovka s detailem dokumentu. Pod názvem dokumentu si můžete zkontrolovat verzi dokumentu, zobrazit jeho obsah nebo si dokument stáhnout. Posledním způsobem zobrazení je možnost zobrazení dokumentu jako souboru strukturovaných dat. V systému totiž dokumenty netvoří pouze text, ale rovnou jsou převáděny do strukturovaných dat ve formátu JSON. Následná práce s finální podobou dokumentu, jako je jeho schvalování, podepsání a odeslání, bude obsahem dalších instruktážních videí.